Naprosto čus lidi, jsem Konan a vítám vás už u 40. dílu gameplay série na hru Fallout 4 a taky prvního dílu na DLCčko Far Harbor nebo nějak na ten způsob AK vzdálený přístav. Minule jsme dokončili ten automatron, který byl docela slabý a mechanik se ukázal, že je žena a ještě k tomu člověk. A my teďka budeme pokračovat, už jsem připravený tam, kde máte plný ten úkol, abyste se dostali do toho DLCčka, protože to je nová mapa, největší mapa a taky docela dlouhý příběhový jako hlavní příběhový jakoby kampaň, nebo prostě, jak se to říká, už nevím, prostě jako hlavní příběhový questy nebo tak budou. A to je vlastně největší DLCčko, něco ve způsobu, jak měl Skyrim tamto DLCčko, kde byl taky ostrov, nebo jak měl Oblivion, taky ten ostrov té dimenzi, nebo co to kurňa bylo, už nevím. No a to je, dalo by se říct, to samý, no. Akorát, že Fallout 3 měla jenom také menší DLCčka, ale Fallout 4 má jedno kratší, jedno asi delší a jedno nejdelší, jako myslím Nuka Svět. A my se do toho pustíme, jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu a sdílení, a jestli máte nějaké rady nebo připomínky, víte, kde to máte směřovat do komentů. A my se do toho pustíme. Budu rád za jakýkoliv feedback. Jdeme na to. Raz, dva, tři, jdeme na to. Je ráno. Já, aha, jo, tady ten párač, ale to můžu ignorovat, ale to, já, co jsem udělal za kameru? No, šel jsem do své základny, víte, jak je ta základna Minutemenu, tam mám všechny věci, tak jsem si nabral náboje, jsem si nakoupil za předválečné peníze, OK. A ještě jsem vyhodil to mechanikové brnění, protože mě přetížilo. Jsme tady, minule jsme končili konkrétně tam. A vidíte, tady jsem říkal, že jakmile jdete tady za ten barák, tak už je konec mapy. On jako, asi když nemáte tohle DLCčko, tak konec mapy je asi někde jaký párač. Vidíte, už nemůžu jít dál. Ale i tak je to tady trochu vymodelované. Typuju, že když hrajete původní hru, tak jak je tam ten párač na tom molu, tam ten blbeček, vidíš, ne? Tak tam podle mě někde končí mapa. Mimochodem to, co vidíte v dáli, je nějaká továrna, co je u Salemu a přímo Salem, kde je to muzeum čarodějnictví, kde jsem nebyl. Jinak tady vás to přivede, počkej jak, jo, poslechni si rádio a to vás přivede se mnou. Já jsem to náhodou slídil za kamerou, když jsem prozkoumoval tady tu psychiatrickou léčebnu, tak jsem byl zvědavý, co je tady. A byl jsem šokován, že tu není konec mapy. A jako je, ale ne, hned, jako. Tak jdeme pokecat s tím Japoncem, nebo co to tam je v tom baráku. Konečně zajímavé DLCčko, konečně. Co má s vokem? On je bagnutej? Ne, a on tak otvírá oči, to je divné. To nebude, to se nehodí zrovna. A jo, měl bagnutý oči. Nevypadá jí moc japonsky. Ani ona. Vůbec. Aha. Ten automatron měl ale pitomý příběh. S kým šlo vlastně mluvit? Jenom s mechanikem, s Aidou a Isabel. To bylo všechno, kamu. To DLCčko bylo snad nejslabší ze všech DLCček, co jsem u Falloutu hrál, jako. Já to udělám. Jsem v svině. Chyba překladu. Pobavit. To stačí. Nebudu je vodírat, chudáky. And if you had any more questions, můžeme, no. Just ask. Vyslechni Kenjiho Array. Aha. OK, to jste tady měli pěkné, že jste to neměli ani jako dveře. A dveře tu jsou, ale víš co. To jste se nemohli udělat v okna, jako abych tady nechrápal, prostě straží mi to někdo vleze.
Aha. Project log. To je až tak inteligentní, to DLCčko. To jsem nečekal. Někdo si to chválil, že to je lepší než původní hra, jako příběhově. Upřímně nevím, kolik tohle bude mít dílu. Třeba i 12-20, jako. Z toho DLCčka to bude dlouhé, si myslím. Možná 10, nevím, uvidíme. Ale čekal jsem, že když to už bude 40. díl, že to bude teprve ještě původní hra, a ne už druhý DLCčko. Mi vadí, jak mi ten robot tady lítá, leze mi to na nervy. Blbeček tu lítá jak blbka. Aha. Aha, to je všechno? Zajímavé. Já můžu vzít tady totálně všechno, není to trochu jako neúctivé? To je celý první patro jako toho baráku? Aha. Jo, jasně. A to je východ, aha, takže... Jasně, takže to je jenom kuchyň a... Jasně. V obývák, kde je hnusná televize, počkej. Project blog, Radiation King Television. Mom says these things actually used to broadcast. To je pravda. She also mentioned that some of the ruins of the television studios are still. Kamo, televize ned u vchodových dveří, pěkný humus. I managed to repair the vacuum tubes and got the power working again, but well, it's. Tak čemu ti ta televize bude, blbko? Když máš co chytit. To bude užitečnější. Já nevím, já bych nedokázal sedět tady na tom gauči, koukat se na telku, tady na mě něco vyskočí, tady na mě něco vyskočí, ale pravda, že se mě nechytnou žádný signál, takže těžko. Takže zbraň nepotřebuješ, blbečku. Ale aspoň ten první DLCčko bylo akční, žádný pitomý keci okolo. Ale bylo to jako takový jako prostě prázdný, že si promluvil se třema postavama a jenom si střelil pitomý roboty a furt dokola jako. Aspoň, že to nebylo dlouhý, jinak by se to sprotivilo. Proč je ten gauč taky mikro? Proč je to druhá televize? To je manželský pokoj. No já nevím, jestli bych tady na samotě, jako vzhledem k tomu, že máte hned sousedství párače. No já nevím, jako, já bych měl strachy usnout, kámo. Počkej, její pokoj je tady, jasně no. Vidím, takže ona, jo jasně, chudák holka, měla tady přímo příšeru na očích. Půjde za mnou ten blbeček, nebo... Nejde. Blbeček, počkej, já si dám tohle. Proč já tu dělám axi, když není potřeba, protože jsem blbej. Neretardovaný. Zabiju z také dálky nebo ne? Trapáček, jenom se tam... on tam prostě jenom tancoval, nechal se střílet, blbeček. Myslel by se nějak schoval. Blbeček. OK, já jsem totiž osobně myslel, že půjdeme jako hned tou lodi. A ne, že bude u keci, ale to nevadí. Co je tady tohle? Lampa. Což je docela možný, zlato. Co tu jiného měli dělat ti, že ano, na samotě? Hej, a tady je to krásně vypočítané na dva rodiče a jednoho potomka, nebo dva. Kdyby spali, jakoby, no to je pravda. Ježiši, tak to je pěkně trapný. Ona slyšela všechno, co rodiče dělali. Protože tu děura, kámo, a tady taky. Ona měla postel tady? Jasně, aha, to tady ještě museli opravit, protože tady je to nějaký poškozený. No já bych neusil, ale už je ta obluda mrtvá. Počkej, co je tady tohle? Rádio. Výhoda, že nějaké radio se vysílá, není to jak z televizi. To asi není tak složitější jak televize.
that should confuse the creeps. And if someone actually gets... Já vím, ale už jsem to zapomněl. Ten zákon jak je. Kurňa. Radio nejde zapnout, super. Počkej, sny. To bude zajímavý. Project log, dreams. Recording what I can remember when I wake up. I keep having the same one. I'm in a white room. People are talking about me like I'm not there. Aha. Maybe they just don't care. And then there's this, I don't know, jolt. Cože? Spark of electricity to the back. Okay. And everyone turns to look at me. God, I hope I don't have it again tonight. A to by se zdá furt ten stejný sen. To je divný. To je velice divný. To je všechno, ne, tady víceméně jako, proč tady měla tyhle zařízení, když neměla napájení na to? Já bych nedokázal usnout, protože chápeš, oni by se tam něco dělali a mluvili tak a ty bys slyšel totálně všechno, i když jsi opatrovíš, jako. Ještě ty vymlacený v okna, jasně, už slyším ty venkovní zvuky. A ten hmyz, k tomu, no, ono není leto, ale jako teďka v zimě, protože je kolikatýho, je prosinec. Tak to by se ještě umrzli tady blbečkové, protože tady je, může být Bosnu a výš. I v takové době už minus 15, jako. By umrzli. Mrs. Nakano, I suppose you have questions about my daughter. Ano. Tell me about this radio your daughter was working on. I remember Kasumi was very excited. I figured she was secretly trying to make contact with Diamond City or another settlement. We're pretty isolated out here. She only has us for company and Kenji. Chápu, no. Kor, když ve nemůžete jít, protože tam je byl pitomý párač. A vy jste měli strach. Já jsem měl hlavní postavy změnit účes. Už má 40 dílů. No jo, no. Nechce se mi. Dělá se to v Diamond City. Ten kadeřník to dělá. I'd like to know more about Kasumi. My daughter is strong. Focused. Why would she leave without telling us? Maybe we... Every detail is important, Mrs. Nakano. It's just that we've been fighting a lot more. He was the only one that could really talk to her. She started staying in her grandfather's boathouse late into the night. I thought she was just trying to cope with the loss. Aha, takže ani nemusím mluvit s otcem, super, díky. Jdeme! Ano, jo, jde to. Super. Ještě, že mám charisma na 10, protože moje postava je velmi pohledná. Velice pohledná. A jo, já jsem myslel tady tu loď, a oni mysleli tady ten druhý barák. Tak proto ten barák tady je. A co kdyby náhodou, chápeš, ne, jako? Aha! A to se byli línit a safra. Nedivím se, že nikam nechodili, když tu měli dva páráče, kteří to tu hlídali, ale oba byli velice trapní, takže jsou mrtví, naštěstí. Já jsem zvědavý, jaká bude paleta zbraní ve tom, no, na tom ostrově, no. Protože jako původní hře tam bylo jasné, že tam byly stejné zbraně, ale jako vzhledem k tomu, že jsem tam narval ty módy, tak by to mohlo být jiný. A jo, easy peasy. Tak easy to nebude, ale jako... No! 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 Podrž! Kurňa. Už to mám, už jsem to podržel. A tak už jsme u toho, počkej, můžu si to vzít? Kolik mám váhy? Nejdůležitější páska. Project log? Myself. I never really... Tak začni. God. Where do I start? The radio. I was right about the range. I managed to get a signal, a strong signal from up north. There's a group of people up there. They say they're all synths. Synthetic people. Aha. By the Institute. They are trying to build a place for their kind. Where... To zní zajímavě. It sounds wonderful, but then they started asking about me and
some questions came up. Questions I don't have answers to. I mean, I've always felt off, like I'm not really supposed to be here, but then there are things. A co když ona není člověk, ale syňťák? Přece měla ten divný sen, že jo? Ale robotům se nezdají sny. To je pravda. Měl jsem to Eidu upravit. Daleký přístav, aha. Tak to je jasné, no. Už víme, kam máme jít. Město daleký přístav, no. Tam prý je to nehezky jako grafi, tam to není jako prý hezky, tam je prý nějaká silná radiační mlha a ještě víc jsou tam zmutovanější v obludy než normálně. A vzhledem k tomu, že já mám mod na obludy, více v oblud, tak je možné, že tam bude něco horšího ještě, než v původním DLCčku. Jsem zvědav, jako celé všechny DLCčka hrajou hlavně kvůli vzdálenému přístavu, takže jsem velice zvědav, jako. Velice zvědav, co to bude. Tak jdem, no. Pokecáme s tím otcem a půjdem tam, no. Divoká mrkev, ok, aha. Vy se mi děsí tady tohle, tohle kočka. Ale vypadá to divně a... Teda vypadá to jako kočka, ale divně animovaná. Tak strnule. Did you find anything? I think I know where Kasumi went. A place called Far Harbor. She went that far up north? God, that explains why she took the boat. There's no time to waste. You have to go after her. Wait, did you find out why she left Detective? What does it matter? Because I know my daughter, and if she didn't tell us where she went... You're right, Detective. Did you find any clue? Uh-huh. Your daughter made contact with a group of synths. What? That's... She's not a synth. She's our daughter. We raised her. A opravdu si ji porodila? Jsi si jistá? Maybe your daughter is just confused. Having an identity crisis. Oh God. Does she even think we're still her parents? This is what I was afraid of. A co když vy jste synťáci? You have to get to Far Harbor. Take my ship on the dock. It has a guidance system, a final. Okay. I'll get to the bottom of this, Kenji. Thank you. And here, the payment we discussed. Okay, děkuji, pane. Tak jdem, no. To můžem, vzhledem k tomu, že já jsem ředitel institutu a jedu linku, hele, podle mě by to nenaskočilo lidi. Kdybych jako hrál za Brotherstvo, tak institut je zlikvidovaný. Jenže institut zlikvidovaný není. On existuje. A jako komu to mám jako říci, jako? Komu to mám říci? Počkej. Počkej. Ale já jim to nemusím, ale lidi, já jim to nemusím říkat. Že já jsem ředitel institutu, ne? Co to je pro boha? A jo, vlastně, to byla ta skupinka, co přidalo to DLCčko Automatron. No, ale jako, ale žid, já jsem ředitel. No jo, kdybych zničil institut, tak bych jim to ani nemusel říkat. Nebo možná jo, bratrstvu, že ještě zbyli nějací synťáci, zalezli, jo, asi taky, no. Jako, že víš jak, zbyli ještě nějací zalezli synťáci, no. Takže si vezmu ty fuzní články, které tu jsou. Stejně to tady nikdo neuklidí, takže to víceméně jedno. Komu to musím říct? Tomuhle chlapovi, proč? Žeď, já jsem ředitel, ale jako, takže víš co. Tak... of some kind of synth colony up north. Well, this is the first I've heard of it. If you're already actively working on this, would you mind? Aha, to je všechno a sem tam mám se stavit, že ano. Vlastně to je celý. Vzhledem k tomu, že jsme v institutu, takže se můžu teleportovat rovnou tam, že ano. Tak jdem, no.
To byla sekunda a jdem konečně dovnitř, teda do toho DLCčka. To já vůbec nevím, jak pojmenovat ten díl. Daleký přístav asi, no. Jak se tak, jak se to DLCčko jmenuje. Ten ale první se tam musíme dostat, jinak to nemůžu pojmenovat. No, to zase bude trvat. Ty, ale to bylo docela rychlý. Jdeme. Tam možná bude mnoha, já nevím, uvidíme. Sam nemám tušení, jak to bude. Jdeme. Ty, to bude i nějaká animace, já myslím, že to okamžitě zmačknu a během vteřiny, pár vteřin se tam objevím, jako. Aha, automatické je to, jasně. Sice nevím, kdo to řídí, ale asi to má automatiku. Ale že on říkal, že tam má nějaký navigační systém. Svaně plujuju tak, aby nešlo vidět tady ta holá krajina, hle. Jako, že oni to tak naskriptovali, chápeš, ne? A jo, teďka to už udělali. Jasněčka. Město Daleký přístav je postavené výhradně na pobřežním molu na okraji ostrova. Aha. Aha. A tohle jako bagli, že jsou ty sudy jakoby ve vzduchu? Co to je za blbinu tohle? Tak rychle! Ježiši, počkej, kolik je hodin? 3 hodiny v noci. Ostrov. Tma jak v pytli. A už je tady ta mlha. Si připadám jak Sinking City nebo něco od Lovecrafta. Docela hororový bych řekl. Nějaký seky, to se dalo čekat. To se dalo víceméně čekat, ty seky. Procházka v parku, promluv na uvítací party. A jaká uvítací party? Jsou tady nějaký bagnutý světla. Ještě mi to, jo, FPSka klesají, super. To se dá poznat. Kamo, ten má keci, jako kdyby jsme byli někde v Lovecraftovi, jako. Jako vždycky ostatně. Vždycky to jsou těžké časy. A young woman from the Commonwealth named Kasumi may have passed through here. Her family hired me to find her. Some sort of detective. Well, promiňte. She came through here, all right. Okay. Co se děje? Damn it. Mariners ain't coming. Something's coming through the fog. You help us defend the town and I'll answer any questions you have. To je takové klišé. Near the main gate. The hall never lets us down. Now follow me. To je klíše, kámo. Aha. Daleký přístav. Aha. Jo, to myš to, co bratrstvo chtělo, ty úkoly. Ty, ale není to moc velký jako člověče, čekal jsem ten ostrov jako no trochu větší, no. Tady je ta divná radiační mlha, nebo co? Co jsem slyšel. Jasně, no, takže uvidíme, no. Ale možná budou seky, protože ono to očividně je velice náročný. Tady vykreslit tu mapu. Co to je tohle? Čemu mají tady ty věci? To odhání tu mlhu, nebo co? Nejspíš ano. A v obludí tu budou jak z Lovecrafta, že ano? Vzhledem k tomu, že jsme na ostrově poblíž Massachusetts. Tak se to hodí, no. OK. A kdo přichází? A co mám bránit? Už jdou. Co si jde? Něco jde, kámo. OK. Co to je?
Co to pro boha je? Co to je, kámo? Nevím, ale jsou tvrdý seky, nedivím se tomu. Teď to bude jak Liberty Prime nejspíš. Nevím, co to je za obludy, ale vypadá to jak z Lovecrafta, trochu. Což je asi účel. Nový level, 41, teď to nebudeme řešit. Jo, tady na celém ostrově je taká mlha, takže je možné, že tohle jsou nějaký odpozovače mlhy. Ty, já mám něco s obličejem, fuj. Nemůžu se hejbat, ten blbý robot mě tady buguje. Teda se kvůli němu zasekávám. S čím bojujem? Netuším. Ale laky jsou velice silné teďka. Aha. Tohle zatím vypadá to DLCčko hodně zajímavější než tamto. Až na ty lagy. Ty, já si připadám jak ve filmu Mlha, kámo, teďka. Ale rozhodně tam nebyly ty lagy. To je všechno? Easy peasy. Aha, další. To bude ještě zásobníku. To je všechno? Konečně. Nějakou bránu. Jo, tuhle bránu. Kde ona je? Proč je napsané s kapitánem Ayerovou? Aha, není to špatně napsané. Ty si je co mám z toho modu, tady docela oslepují obličej, jako. Ano. Musím mít tu hlášku, tuhle hlášku jsem naposledy slyšel v Sinking City. Taky suchou zemče a podobné nesmysly říkali. Úplně to samé, já si připadám jak nějaké falutí verzi Sinking City teďka jako. Omlouvám se, jestli to trochu lagovalo. There are good years when it recedes and the island's almost normal. Then there are times when it spreads all over. People have to cling to any patch of land free of the fog. For the past, oh, 8 years or so. Jak jinak? As bad as it's ever been. Now, Far Harbor's one of the only places left that's safe. A co to je za mlho? To je nějaká radiační mlha nebo co to je? To se dalo čekat. Deep fog. To zní ještě hůř, jako. Ježiši, to zní, jak kdyby si zkombinoval Lovecrafta a film od Carpentera Mlhu. Ornery, more like. I just... I'm done cowering behind your damn hull, Avery. Time you let me deal with the real problem. With the right people and my guns, I can end those children of Adam cultists for good. Proč ten chlapek mluví jak Dance? Protože to je asi stejný dubber. Before the rat eaters came, the fog was under control. They come, and it all goes wrong. It's time we do something. No need to burden a stranger with all this nonsense. To je pravda. What's the deal with the children of Adam? They're religious folk. Worship the power of Adam, which is radiation. Ne, jsou to retardi, takzvaní. You have to find and ask them. We used to have a peace with them until a certain hothead menace named Alan Lee. Now that's enough. That preacher came into the harbor saying that it was Adam's will that we lost our land. That it was Adam's goddamn will that we lost so many friends and family. And that the Adam would wipe this whole place clean of us. If it were up to me, you'd hang for what you did to that preacher, Alan. Okay. Have the children made the fog worse? Absolutely not. There's not one bit of evidence. Geiger counters don't lie, Avery. Fog's gotten more lethal year over year. Jak jinak? Now the fog's covering the whole island. But only after the children came. Asi rozšířují nejspíš. Well, as I do, that's happened before. Sure, people have theories that children are involved, but no one, and I know, has proof.
Jaký kazatel? Kazatel děti Atoma, nebo co? Alan pulled a gun on him. He claims the preacher reached for his. Jasně. Tvrzení proti tvrzení. Just custom and popular sentiment. And after everything the preacher said, it was abundantly clear doing anything to Alan would have made matters worse. Can we? Sorry for all. You're here for Kasumi, right? She headed inland to the Synth Refuge. To je kde? Getting there will be dangerous. You'll need a guide. Old Longfellow. Jak jinak? No one knows the fog like him. But word of warning, he's a bit of... Sure. What can you tell me about Acadia? Ask Longfellow. He's the only one that's been there. No, to je hezká odpověď. What's old Longfellow's story? He's the best hunter on the island. Fearless. Some say crazy. Můžeme mít tu vědu na čtyřku, protože level 41 máme. Co jsem pochopil teďka? Okay. Longfellow's got a reputation even among us. Thanks for the info. Best place to look for Longfellow's at the... Jak jinak? Lend a hand around town if you're able. Even if it's slapped away. And let me say something you might not hear again. Nemáš zač. A odběhla, jak kdyby byla bláznivá. OK, ale víte, čeho bych se rád zbavil? Těch lagů. Život na hraně. Jasně, plno věcí mi naskakalo klasicky. A proč bych jim měl jako pomáhat? Proč jako? Aha, my jsme na molu tím pádem, aha, jasně. Aha, počkej, život na hraně, pomoc obyvatelům dalekého přístavu. Jasně, jako vždycky. Promluvíme si s tím starým dlouhánem, ale nevím, jestli dovolí lagy, protože ty lagy tady jsou docela brutální, jako. Svaně, co má ten boreček, úplně stejnou zbraně, jak, jasně no. Všichni budou mít stejné zbraně, jak v normální hře. Co si ani nevšim, že tu někdo umřel, ale asi to budou i nový oblečení, protože víš, proč by ne. Ty, to je ta obluda, nevím, co, jak to vlastně je zač, ale je to mrtvý. Hltač, aha, je český příklad. Hezké. No ježiši, ty jsi ale krásná obluda. Počkej, co mi udělá ta mlha? To dělá ta mlha, ty lagy, nebo co? Aha, radiaci dělá. Tak zářící moře tím pádem. Jasněčka. A to jsou odpozovače, jasně, no. Jasně, chápu. A proč tu bránu nezavřu, pitomci? Musím ji zavřít sám. OK. Jo, tam musíme jít. Vysel by bylo dobrý, kdyby bylo ráno, to by bylo lepší, jako. Já si tu sednu a počkám, počkej. To je postel dokonce, ale je obsazena. To je židle, tak já se tu posadím. Počkáme do rána, protože je to hrozná tma jak pytli. A ty světla mě akorát oslepujou. Já nevím proč, ale asi Horizon to nastavil, že můžeš čekat jenom v sedě. OK, je tu hezký sluníčko, ale nějaká mlha, což se dalo čekat. No nevím, jestli se ta grafika jakoby... Ježiši. Ježiši. Je to nějak... Aha, víte, jaký je asi problém? Že ta hra je nějaká hezčí tady. Jo, oni to nějak vylepšili, že to... Graficky vypadá ne jak čtyřka, ale spíš jak 76. Přijde jako. Možná proto jsou ty seky. Super, no. To nemám moc radost jako lidi. Z těch seků. A tady celkově také mlhavo. Aha. Kamu, já mám strach se otáčet. Jako. Docela upřímně. Aha, ta mlha je až jako... k vodě, teda jako k pobřeži, jako k té vodě přímo. A kdyby oni neměli odpouzovače, tak mohla by tady byla taky, poslední prkno. Ty, a to molo není nějak extrémně velké. Mi přijde, jakoby. Taky maličké. Vlezem sem, tam budou ještě větší lagy. Vím, jak ten díl pojmenuju, daleký přístav. Pokecáme s tím chlapem. Možná pak s ostatníma, ale nevím. Jasně.
Co jako? Co boucháš do toho stolu, blbečku? Fuj. To je hnus. Ten výhled ven, proč je tam nějaký stromečky? Je, to ale nevypadá vůbec tak, jak je to venku, hele. Ale vůbec, jako. Mloč, pitomý retarde. Je to hnus, jako. To je to samé pozadí, jenom se opakuje, že ano. Vypadá to blbě. Sami rybáři, to se dalo čekat. To je ten chlápek. Proč vypadá jak můj bývalý manžel, nebo jak můj syn? No jo, no, to je život. Some parents are worried about their runaway daughter. She went to Acadia and I need to find her. Someone said it for Acadia. There's always a storm. Já tě stejně přemluvím, cipe. This girl's all her family has. You have to be a real wretch not to give it. Už jsem ho přesvědčil. This goes against all reason. Ty, a proč vypadá jak můj manžel nebo můj syn? Jasně, šéfe. Dáme placáka? Jo, v pohodě, kámo, já mám Red Veju dostatečně. Jenom nemám ten hazmat oblek, takže jsem v kopru. Počkej, potřebuji nějaký čas, protože prokecám ještě ty dva pitomce a půjdem, no. Jsem neviděl, že půjde okamžitě. Mě zajímá, co jako mají za úkol. Ten ostrov se prostě jmenuje ostrov. To jste nemohli Betéšo vymyslet něco lepšího. Tady tohle je židle, počkej, kde je? Tady. Tady. Promiňte. No, já pokecám s těma lidma, abych viděl, co jako chtějí. Jestli mi dovolí ty lagy, já už vím, proč to laguje, jednak ta mlha a koukněte, kolik je to NPCček, jako, to je masakr, jako. Přestaňte všichni říkat mainlander, už mi to leze na nervy, připadám jak Sinking City, když to říkáte. No. It's a tale of greed, blood, and vengeance. A kouk chce slyšet. I'd like to hear it. I thought you might say that. My family, the Daltons, was the pride of Far Harbor for generations, even back before the war. It was lumber and fishing that made the Daltons rich, but they got greedy. Took too much from the island. The island's been getting revenge ever since, killing us off one by one. No, neke. I'm the last Dalton still standing. Ah, but now our story takes an unexpected turn. A mysterious stranger comes to Far Harbor. Someone strong, someone capable. With the stranger's help. The last living Dalton finally. A co mám udělat? Tak to už vyklop. I get it. I'm the stranger and you need my help. Fine. But you better make this. Co to dělá mi postava, proč se tváří tak divně? One thing a Dalton's never been. Jak jinak? On to the first chapter in our tale of vengeance. A to mám jako zabít nebo co? Nebo ho vohnout. Aha, já jsem žena, já to by udělal on. Nevím, radši půjdeme do té Akadie, počkej, koliká ta je minuta? No já nevím, asi ne. Já mám pocit, že ten ostrov byl jako národní rezervace, že tam byly různé jakoby chráněné zvířata, stromy, rostliny. Prostě je jako takový park. Počkej. Já ho mám pomstit? Aha. Jasně.
Krvavý příliv, zlikviduj divoké guly, co zabili Petyho. Který je kde? Tábořiště Národního parku. Počkej, ona mi to ta hra neukazuje, protože já to nemám označený. To je v tom, jo, tady tábořiště Národního parku. Jo, tam je prostě park, že, víš, jak dělali tam procházky a tak. Jak to bylo třeba v Someday, nebo prostě, když jdete třeba do Beskyd a tam už je chráněná jako park, nebo prostě, když jdete do Bělského lesa a, no chápete, prostě Národní park, kde je prostě chráněn a když tam něco rozšlapete, nebo to, můžete mít problémy, jako. Teda, to tak můžete mít jenom v Krkonoších, jak je Sněžka, tam je nějaká čtvrtá úroveň ochrany, tam dostanete pokutu, když tam něco necháte odpadky, nebo tak, tak to myslím. Už chápete, kde jsme, jako. To byl prej většina ostrova, jako. Aha, tak to plnit budu tak jako za kamerou, asi. Protože to není asi hlavní úkol. No a ještě pokecám s námořnici a pak asi řeknu tomu chlapovi, že jdeme a tak to ukončím a kdy je bude příště. Asi. Mariner, the hull took a battery. Sure. She wouldn't be standing at all. Ženská, ty jsi docela pěkná. Proč tu vedou ženské? Ty a ty lagy jsou... Jo, jaký speciální nářadíčko? Promiňte, jaký speciální nářadíčko? Tak jo, ale kde ho mám najít? Dej mi tipa. Tak za litr. Jo, jo, to je mi k ničemu, blbku. Sign me up. I'll help. Eagle's Cove Tannery. A jo, tak to asi to uděláme za kamerou, protože... No nevím, uvidím, počkej, kde to zase je. Orly zátoka, říkala. Ježiši, to je přes většinu ostrova, kámo. Tady chápu podle mapy, že to je, jsou nějaký kopce nebo hory. Že ano. Ono největší město mám pocit, že je tady ten vzdálený přístav, teda... Já to celou dobu překladám jako vzdálený, ano, to je daleký přístav, aha. Jasně. Tak já teďka pokecám s tím chlapem a nás dovede do Akadie, která nevím kde je vůbec, jako. Netuším. Teď proč ten, jako nechci jako Bethesdu nějak kritizovat opět, ale proč ten ostrov vypadá jak ten ostrov, co byl v tom Oblivionu. On měl dvě části, co si pamatuju. Severní byl taky jakoby podzimní les, jakoby. Normální stromy, břízové a tak. A napak jižní byl takový divný. A byl takový jakoby, že měl houbové stromy a tak. Ten ostrov byl docela originální. A Vladce měl hlavní centrum někde jakoby, ne jak tady jakoby. To tady nebylo, to bylo jako někde tady. A to vládl ten stejný chlápek, Shag-O-Gorath, to byla Daedra, ale myslíte, že to byly jako dvě různé osoby. Teď nevím, jestli ten vládce byly dvě různé osoby, co vládly severní zemi nebo jižní, anebo to byl jeden chlápek, co měl dvě půlky, jakoby, jak je Two-Face, jestli znáte toho Batmanovského zapora, co má dva obličeje, jeden spálený, jeden normální. A takhle jako to měl, teďka nevím, člověče, já nevím. To DLCčko byl dobrý docela. Dáme si perk na vědu. Na vědu. Vědu. Super. Pokecáme s tím chlapem a jdeme. Nevím, kde ta Akadie se nachází. Akadie, nebo jak se to jmenuje. Musím si zvyknout na ty pitomí seky, které mi lezou na nervy. Těžce. A ten chlap je prodavač, tak co nabízíš? Hezky. To samé, co ní obchodníci, že ano. Ale no tak, tak jako když je to modovaný, tak by tam měl nabízet i něco jiný. Tohle neznám, co to je. Co to je? Tohle nevím, jestli je z modu. A nebo z DLCčka, upřímně. Ale vypadá to zajímavě. Marlin. To je Winchesterovka.
co to máme dál? Experimentální grant. Já nevím, jestli mi slyšíte, protože já jsem teďka takový na divné pozici. Co to tady pro... No tak tohle z DLCčka 100%. Ten Harpu Nomad. Tohle je to samý. Nevím, jestli mě teďka poslední pár vteřin šlo slyšet, teda tak 2 minuty, protože jsem měl mikrak někde pozadí. No nevím, jako já jsem čekal, že tady bylo jiný zbraně, jako. No se to asi buglo, vzhledem k tomu, že já jsem tam dal hodně zbraní z jiných módů a ještě ten moderní zbraně, tak se to nějak buglo. Ale brokovnici s 2 bubnama jsem ještě neviděl, kámo. Počkejte, to je ale bojová puška. Aha. No nevím, to jsem ještě neviděl, jako. Všechno je jako víceméně stejné, ty zbraně. Asi to se asi nějak pere mezi sebou, takže z toho modu moderní zbraně tam jsou tak čtvrtina zbraní nejspíš. Což mě docela mrzí. Jo no, ty modované zbraně jsou víceméně stejné. Napitel. Ta hudba mi leze na nervy, protože nedá se mluvit, kámo. To křičí mi do uší a mě teďka neslyšíte. Pokecáme s tím dlouhánem a to bude všechno. Nejvyšší, úplně nejvyšší čas. Počkej, já se podívám, co je tady za nový brnění. To není nový brnění. No já nevím, mi to připadá stejné, jako... Aha, počkej, ještě tady to má. Kurňa, ten tohle tady má hodně toho oblečení, kámo. Ten nové to rybařské, ten hazmat bych si mohl koupit. Ten bych si mohl koupit, 100%. Ten si koupím, to budu potřebovat teďka. Ale nevím, jestli jako když si ho dám, jestli nebudu přetížen, to je taky problém. Jinak brnění vypadá, že je víceméně stejný, jenom různý jiný oblečení tu je. Vypadá to tak, jo, jenom jiný v oblečení. To je tak všechno, počkej, jeden steampunk pro dva bebeček. Počkej. To je ten daber z toho dance, ne? Ještě blbě seka tady, jako, mi to leze na nervy. Jenže já budu přetížen, kamaráde. To bych musel za kamerou to brnění vylepšit tak, aby jako... No, chápeš, ne? Protože jako takhle nebudu mít žádnou ochranu a energozbroj mi by moc nepomohla, no. Proti té radiaci. Možná to půjde, no. Pokecáme s Druhanem, jestli nám dovolí lagy. To jsou tak otravné seky, kámo. Kámo, ale tady je to chroma úplně příšerné, jako ty lagy, jako. Se tu zaseknou pitomí dveře. Captain? Ale nechci s tebou se bavit! Co tady? Ona tu spí, tak blbě. Nedbou v pevnění. Trapny. Počkej, já promluvím. Ach jo! A s tím Dlouhanem pokecám. Počkej, tady ten chlap něco prodává. Seky prodává. Taky prodává nějaké zbraně. Nevím, co to seká, protože jako to je hrozně otravný tady. On mi to píše míň FPS než normálně, jako. Na zbraně to jsou víceméně stejný, no. Co ten chlap jinak prodává? Ty dobrý song. Hodně věci. A tam ukecem s tím Dlouhanem a jdu pryč, jako. Suvenýry a seky. Hruza. To je jedna z těch voblud? Proč to tady mají? Vypadá docela děsivě, kámo. Ježiši. Co je tady? A to molo bylo delší lidi, hele, ono bylo delší. Ne, nebylo. Jenom tady je trochu rozbitý. Ty ta mlha je tak jako... Ty to je fakt jak Carpentrova mlha normálně. Ne, spíš jako, znáte ten remake, co je 13 let starý? A tam taky byly obludy, tak to je spíš jak tahle mlha, než ta... No tak v té původní byly
kostliví piráti, jestli si pamatuju. Cože? Aha. Trápný lidi, hele. Aha, to jsou jako zajímavé památky, jakože. Prostě nějaký zajímavý budovy. Tak co tu máme? Starý dům u rybníka. Jeho západní přístav. Nějaká loď, nebo co to má být? Oceánárium, aha. Jasně, kino rajské louky. Byla jezero Ozvěn. Rajburnův mis. Brukův hlavní maják. Bažiny ostrova Cranberry. Aha. Aha, to je všechno. Jasně, no. A ještě hotel Hrana u Tesu. Pokecáme s tím chlapem a jdeme. Ano. Ještě vylezem ven a víš co. A to uvidíte příště. Počkej, kolik mám těch redwayů? Jo, dostatečně. Já bych měl si dát ten hazmat, ale ten dlouhan ho taky nemá. To vidíte příště, tu cestu do Akadie, Čekám, že jakmile tady budou prostě nějaký jako huby, kde budou NPCčka, tak to bude totálně jako lagovat, jako si myslím. Kámo, tak ještě musím prošet. Já nechci déšť. Vy se znamená déšť, ještě větší lagy. Ale jako déšť a mlha nejde do sebe, ne, jako. Tady, to ukončíme. Takže to je všechno. Jo, tady. To je všechno, co dneska uvidíte. Ty kámo, já to hraju jak dlouho? 72 hodin prej, 73. To je docela dlouho. No, uvidíte příště, takže vám děkuju. A já doufám, že ty lagy nebyly tak hrozný, jako. V tom vzdáleném přístavu, to bylo otravný jako úplně. Ty, já doufám, že tam nebude jako třeba minutu zamrzlej v obraz nebo tak, to by bylo hrůza. Jinak děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a příště se uvidíme na stejném bodě, protože ten chlap nám ukáže tu horskou pěšinu a já doufám, že teďka už nebudeme v tom dalekém přístavu, že nebudou lagy. A jestli jo, tak to dělá ten pitomý, ta mlha pitomá a pitomý déšť, takže to je všechno a naprosto nazdar lidi.